divnou práci, tím, že mi konečně doma což nějakou legraci. Rozvalím se do křesla a pustím televizi. Naději, že všechna únava konečně zmizí. Na obrazovce vidím udělá plejci vstáčku, mikrofon udržky a komentuje bačku. Je na něm vidět, že by ruku k dílu přidal. Pro trochu víc krve a novinářský metal. Nakonec zoucinou, kamera ve studiu. Závěr na dva politiky, div toho nebliju. Jejich pustí prdele, sedí na židli, diskutují o problému, stejně o tom hovno ví. Už jsem to nevydržel, přepnul jsem prozor. Šok, které se do ksichtu koukat. Čágo Belošu, na ty zdraví nás, od ruce, myslím, že jdeme útokem s ovladačem v ruce. Dobrý. Hele, kluci, skvělý, výborný, slibuju, že to Zlaté Eso vám necháme udělat v tuhle chvíli CDčka pro vás. Rozeberete to, dejte to, cokoliv budete chtít. Fajn, Mikal a Jarda, výborně, tak. Dobrý, a v tuhle chvíli to Zlaté Eso by měla převzít firma Monitor i je maj. A to za nejlepší debutový album, a to je Captain Jack a Drill Instructor. Je tady firma, je výborně, tak ahoj. Takhle to vypadá na firmě, jo? Tak, tohle je to Zlaté Eso, tak, gratuluju a bude blahopřání. Já děkuji vám všem, že jste takový fanoušci Captain Jacka a vzkazuju vám, že kluk a holka z Captain Jacka, je jim moc líto, že tady dneska s váma nemůžou být, chtěli přijet, ale bohužel mají moc důležitý koncert v Německu, tak snad příště. Každopádně my uvidíme na Zlatém Eso skutečně zdravice a hned potom Captain Jack a Drill Instructor. This is Frankie G. Hi, this is Lisa. And we are Captain Jack. And you are watching Zlaté Eso. Yes, and we want to thank you very much to making us the best new artist of the year. Hey, Merry Christmas and Happy New Year. This is nejlepší a nejúspěšnější interpret z domácí scény roku 96. Takže všichni zavoláme Daného. Dané! 3, 2, 1, ještě! Dané! Ahoj, já tě zdravím. No prosím tě, já bych ti měla v tuhle chvíli předat tu desku neskutečnou a já vím, že ty nechodíš do žádného pořadu, jo. Nikam nechceš chodit. A nechci se ptát, proč, mě je to jasný, jo. Ale proč jsi přišel k nám? Já ti to dám a připravím si to. No, tak já myslím, že asi proto, že bojkotuju z určitých důvodů takový ty soutěže, prostě kdo je slavnější nebo co mě nějak nezajímá. Myslím, že není třeba ale trestat vás, takže čau. No, výborný, Daniel Landa, Danečku. Já ti hrozně moc gratuluju, jsem strašně šťastná, že jsi přišel a v tuhle chvíli Ztracení hoši a Daniel Landa. A teď přijde to nejúspěšnější. Nejúspěšnější kapela a hlavně taky nejúspěšnější firma, což je Monitor EMI, ovšem kapela Kelly Family. A já vítám na jevišti Vladimíra Kočandrleho, což je ředitel firmy Monitor EMI, která právě tuhle kapelu vydává. Dobrý večer. Ahoj. Fajn, to je ten člověk, který zprostředkuje to, abyste to mohli mít doma. Já mám pro vás dárečky, vezmete si zatím mikrofon, že byste poděkoval. Tak já bych chtěl samozřejmě poděkovat posluchačům, divákům ESA za to, že věnovali přízeň našim interpretům, ale hlavně bych chtěl poděkovat tady Tereze, protože ESO je pořad, v kterém bývá většinou fůra hezkých písniček, ale Tereza je skvělá a já věřím, kdyby to tak bezvadně nedělala, takže by se ten pořad vůbec takhle neudržel. Já vám gratuluju, pozdravujte Kelly Family, oni už 100% snad někdy přijedou a v tuhle chvíli An Angel. V tuhle chvíli končí jak pro vás jsou obrazy, tak taky pro vás komplet celý Zlaté Eso a to znamená, že bych měla vám všem i vám popřát něco do toho nového roku. Ovšem, ono to nebude taky jednoduchý, jo. Je mi jasný, že všichni dobře víte, co sami máte dělat. Já tady nejsem o to, abych říkala tohle, jo. Ale snad jediný. V tom roce 97 dávejte bacha na hlupáky a na blbost, jo. A v tuhle chvíli já společně s kapelou, kterou dobře znáte a jmenuje se Premiér, vám zaspívám bonus, jakože hlupáku najdu čem. 3, 2, 1, jedem! Někdo má hadry na čele. je nosí v hlavě. Tenhle ten rozdíl